beauty and harmony, governed by one eternal law. All that begins must end. The reign of the old shogunate is over. Zdravím tady Trot u nové série, ve které se podíváme do Japonska ve hře Total War Shogun 2. Je to už nějaký ten pátek, co tahle hra vyšla, ale to nic nemění na tom, že je to pořád skvělá strategie a je zábava jí hrát. Takže bez zdržování dáme si novou kampaň a klasického Shoguna 2. Pád samurajů si necháme když tak na jindy. Takže Shogun 2. Já mám přístupných pouze 9, je to tak? Jo, 9 základních klanů. Nějaké další si můžete zpřístupnit pomocí DLCček, ale jelikož mezi jednotlivými klany není zas takový rozdíl, jako třeba ve Warhammeru, tady se to liší jenom nějakými bonusy a samozřejmě oděním. Ale není nutné dokupovat prostě nové klany. Základní 9 úplně stačí, jsou rozprostření po celém Japonsku, takže záleží na vás, jakou počáteční pozici chcete mít. Například tady Chosokabe, ti začínají krásně na ostrově. Mají to celkem blízko na západ, kde je spousta obchodních stanic pro zvyšování vašich příjmů. To samé tady Shimazu. Jo, ti jsou úplně tady, já nevím, jak se tenhle ostrov jmenuje, jo. Zeměpis nebyl nikdy moje silná stránka a byl jsem líný si to zjišťovat. Takže já vím, že Japonsko se skládá ze 3 ostrovů, jo, to mi stačí. A Shimazu začíná na jednom z nich. Za ně je to asi nejlehčí, jo. Nicméně, i když je to za ně jakoby lehký start, tak mají dobré bonusy. Mají nejlepší samuraje s katanou, což je skvělá jednotka a prostě základ každé armády, to znamená Shimazu je můj oblíbený klan, ale dneska ho hrát nebudeme.
Ostatně každý z klanů tady má nějaké bonusy, jo. Můžete vidět i normálně jakoby výzvu úvodní za Odu. Je to velice těžké, protože vy v podstatě stavíte hlavně Ashigaru, což jsou základní takový jakoby sedláci, to nejsou samurajové. No ale máte spoustu nepřátel. No, Takeda, to jsou nejlepší kavaleristi a tak. Ale my budeme hrát tady za klan Date, jelikož to byl klan, který v hlasování byl napsán, že by bylo dobré za něj hrát. Jiný klan se tam neobjevil, takže proč ne, zahrajeme si za ně. Mají sníženou, jakoby mají nejlepší samuraje Nodachi, jo. Což jsou samurajové s takovýma obrovskýma katanama. Jde to vidět, jo, když se pojádáte tady na Shimazu. Klasický samuraj katana samuraj. A tady na Date, což je Nodachi, tak prostě ta jejich zbraň je docela jakoby jiná, nebo jakoby hodně větší. Tak. Obtížnost hry, zase třetí z pěti, klasicky, jinak snad Total War ani hrát neumím. Teda ne, že bych to neuměl na ty lehčí obtížnosti, jo, ale nejsem si jistý, jestli bych to zvládl na ty těžší. Ale ona je to taková příjemná obtížnost. To znamená, dáme si krátkou kampaň, to je co? Obsaď Kyoto a staň se šogunem, ovládni 25 provincií, včetně těchto. Dlouhé tažení, to je 40 provincií a tažení za vládou 60. Zima, kdy začínáme? 1545. Jeden rok je tady 4 tahy. Tím pádem máme nějakých 140 tahů na vítězství. No, tady jich je více, tady jich je 55, 200 něco. Já si myslím, že si dáme krátkou kampaň vždycky. Po vítězství v kampani můžeme jednoduše pokračovat, že jo, kdyby se nám to zdálo, že série není dost dlouhá. Tak jo, klan jsme si vybrali. Kampaň jsme si taky zvolili, no a jdeme teda do hry. Spustit hru. Držení nadbytečných elementů stěžuje vybírání daní a poplatků a podporuje vznik povstání. Jo. Jenomže já vůbec nevím, o čem to mluví. 1545. This is the Sengoku Jidai, the age of the country at war. For 200 years, the Ashikaga shoguns have ruled from Kyoto. Great splendor and power were theirs. Now the overmighty clans no longer obey. The time has come for a new warlord to become shogun. But who will be victorious? Date lands have always provided for our people. Our enemies are many and envious. They threaten our borders and look for any weakness. We do not walk the same path as other clans. We are revered as strong, independent and brave in battle. Our warriors are feared. Their skills with the Nodachi are unrivaled. In battle, they terrify the bull. Bishamonten, the war god, has woken. Now is the time to defeat our enemies. All will bow to the Date clan. We wait no longer. Destiny calls.
No, myslím, že tohle můžeme přeskočit. Vládli jsme severní části Honšu. Jasně, takže tenhle ostrov se jmenuje Honšu. Jeden je Kyushu, další Honšu a ten třetí nevím nikdy, jak se jmenuje. A vypadá to, že tady máme takovou menší bratrovražednou válku. Když tak si to pauzněte a přečtěte, jo? Já jsem na to jenom rychle hodil okem a... Vypadá to, že náš drahý bratr se vzbouřil. No. A chce tady ovládnout naše země. Rady nechci, děkuji. A teď. Se musíme podívat, jak to vůbec vypadá, protože... Je to pár let, co jsem to hrál naposledy. A tím pádem jsem spoustu věcí zapomněl. V čem se Shogun liší od třeba Warhammeru? Jo, který už vlastně známe, nebo který jsme hráli tady naposledy. Takže v Shogunu nejsou provincie, každé město je samostatné. Máte hradiště, kde stavíte budovy, počet budov je závislý na úrovni hradu. Se nám odemkne další pozice, až vylepšíme hrad. A zbytek budov je v provincii, jako ryžová pole, stezky, pobřežní vesnice a kovář. Tyhle ty dvě budovy jsou pro všechny provincie stejné. Pobřežní vesnice záleží, jestli ta provincie je přímořská nebo ne. A čtvrtá budova je speciální. Jo, kovář nám dává jednak útoku zblízka pro všechny samuraje a jedna zbroje pro všechny samuraje. A můžeme ho vylepšit buď na zbrojíře, že si budeme vylepšovat zbroj, anebo na kováře, že budeme vylepšovat útok. Tahle čtvrtá budova je pro každou provincii unikátní, některé provincie ji vůbec nemají. To znamená, vyplatí se verbovat jednotky v těch provinciích, kde mají bonusy. Jo? Tady v téhle provincii budeme verbovat samuraje, protože prostě budou silnější díky kovárně. Kdyby tady byl výrobce luku, tak zase máme silnější střelce. No ale to všechno později. Jo, všechny tyhle ty budovy, kromě teda cest, tak jsou mimo mapu. Jo? Vidíte, tady máme ryžové pole. Tady máme kováře a přímořskou vesnici. A náš nepřítel může ty města nebo ty budovy vyplenit. Může prostě přijít s armádou nebo s agentem zaútočit na, nevím jestli s agentem, ale s armádou určitě. A může přijít a prostě to zničit tu budovu. Tím pádem nám ji rozboří a my budeme bez příjmu nebo budeme mít prostě postihy, nebudeme mít bonusy z té budovy. V praxi by to mělo vést k tomu, že se bude mnohem víc bojovat mimo hrady a že si budete bránit tyhle ty budovy, jo. Já už si nepamatuju, jak dobře to funguje, ale co si pamatuju moc dobře je to, že v téhle hře mě dobývání hradů stejně tak jejich bránění hodně baví, takže vůbec se nebudu zlobit, když si trošku zabojujeme i o hradiště, protože ty japonské hrady mají takovou svébytnou architekturu, to si ale všechno ukážeme. Takže, jak teď vypadá rozhraní? Tady je naše město. Peníze máme tady 2000 kopu, což je místní měna. Příjem máme 1100, no a tady máme přebytek potravin. Jo, teď přesně nevím, co dělají potraviny. Co ovlivňují potraviny v téhle hře? To všechno zjistíme. doufám teda, že ne nemilé. Jinak tady máme zprávu klanu, kdy můžeme číst spoustu jakoby si podrobností a tak. Máme tady nějaké aktuální mise. Přehled diplomacie, s kým obchodujeme, s kým jsme nepřátelé. Rodina. Jakoby v tomhle Total Waru nebo v tomhle dílu jsou ještě klanové stromy, že generálové v podstatě jsou nejčastěji členové rodiny, jo, a když jsou z vaší rodiny, tak jsou vám věrnější nebo něco takového. Je to docela
složité. A není to úplně důležité, prostě můžete ale sledovat vztahy. Jo, my tady máme Daimia, to je náš vůdce frakce, ten má tady syna. Tohle sluníčko znamená, že je dědic, protože je nejstarší, mladý syn. A tohle to je mladá dcera, no tu s někým provdáme, můžeme ji ženit s našimi generály. Jo, a tím pádem si zvyšovat jejich věrnost. Náš bratr, náš jakoby vůdce má bratra, který u něj slouží jako generál. Navíc má přiřazeného správce pro válečnictví, to znamená, máme nějaké bonusy, jo, k tomu. Ha! Potom jsou tady další správci, každý myslím může být jenom jeden. No, všechno ještě prozkoumáme, teď diplomacie. Diplomacii můžeme navazovat jenom s klany, o kterých víme. My zatím teda žádné klany neznáme, známe dva. Tady Mogami, to bude náš první cíl. A Hateyama, ti jsou někde tady úplně na jihu, prostřed ostrova. Ti nás zatím nemusí zajímat. Navíc jsme s nimi přátelé, to znamená, a navíc máme s nimi obchod, takže výhodné pro nás. Potom je tady náboženství. To třeba ve Warhammeru vůbec není. Něco podobného je nákaza chaosu a upírska. Jo, když máte... tady máte přehled města. A máte vlastně veřejný pořádek, máte plusy, že jo? Máte minusy. A když vám tady bude působit cizí misionář, třeba druhé náboženství je tady křesťanství, tak vám to bude dělat bordel ve veřejném pořádku. Jo, ale tak zase můžeme rušit daně, dávat daně, to my chceme. Takže v pohodě. Veřejný pořádek je plus 2. Tak. Tohle zatím necháme. Teď technologie. Jsou tady dvě, hezky takhle přehledně na jedné obrazovce. Bushido to v podstatě vylepšuje jakoby vaše bojové vlastnosti, umožňuje vám to nabírat hlavně nové jednotky. Jo, tady umožňuje stavbu, dojo pro naginaty a samurajové s naginatami můžeme verbovat. Tady to je zase zápalné bomby a potom tady pěchotní střelnice pro lukostřelce a nodači pro jakoby nodači samuraje. K tomu se všemu dostaneme. No a pak je tady cesta Chi. A to jsou jednak spokojenost tady v téhle straně. Můžete tady stavět chrámy a tím verbovat bojové mnichy, kteří jsou docela dobré jednotky. Takže se vůbec můžete vykašlat na Bushido a na nějaké samuraje a hrát to přes bojové mnichy. Jsou jak střelci, tak s naginatami, což jsou takové polokopí, polomeče. Těžko se to vysvětluje, nejlepší je si to ukázat. No a pak tady jsou schopnosti, že jo, pro vydělávání peněz a tak. Kupecký cech, lepší levely vašich farem. No a tady je, myslím, jo, vylepšování pro cech zločinný syndikát, kde verbujete ninji. Což jsou jedni z agentů. Agenti jsou tady tři. Ninjové, to jsou klasičtí zabijáci. Pak Metsuke, to je tajná policie. A ti vlastně působí proti ninjům a tak. Můžou zatýkat misionáře a takovéhle věci. Pak tady jsou gejši. To je něco na zvyšování veřejného pořádku a takovéhle věci. Pokud si to teda dobře pamatuju, je možná, že těžce kecám. Ale jestli kecám, tak se to brzo odhalí, jo. Takže my si dáme co? Co my máme postavené tady ve městě? My máme školu meče. A můžeme samuraje? Můžeme samuraje. Pecka. Budou vylepšení, ale stojí šílené peníze. Stojí 700, a my máme 2000. Údržba 150 a my máme příjem 1100. Což je jako to je strašné. Samurajská, oproti tomu tihlenství, jo, stojí třetinu. Ashigaru z Yari a potom jsou tady Ashigaru střelci.
Stojí třetinu, než samurajové, verbují se jenom jeden tah a jejich údržba je poloviční. Ale zase taky jsou jako dost slabší. Představte si to takhle, že samurajové to jsou ti praví válečníci. Neohrožení, smělí a trénovaní. No a Ashigaru to je taková domobrana, sedlaci, kterým dali do ruky kopí a tady se postavte a zkuste jako něco ubránit. Stůj tady a tvař se nebezpečně, řekli mu. Výborně, ale my potřebujeme postavit, máme tady pobřežní vesnici, to nám je úplně k ničemu, a my potřebujeme postavit přístav. Protože já chci začít verbovat cíle, události, jak se zvětšuje mapa? Ne? Takhle ne? Přes diplomací by to šlo? Ne, taky ne. No, prostě, tady vidíte na té minimapě, tady, že jsou přístavy, a když vy tam dostanete svoji obchodní loď, tak vám to začne generovat zisk. A my máme jeden tady nahoře, ten je čistě náš soukromý, v podstatě my se k němu můžeme dostat první. A já bych tam chtěl dostat svoje obchodní lodě, jo? Jenomže já ještě nemůžu... Armáda, nechci nábor. By mělo jít tady v tom přístavu. Jenomže evidentně to ještě nejde, protože ten přístav není, tohle je zatím pobřežní vesnice. My potřebujeme postavit přístav a potom ho vylepšit, myslím, na obchodní přístav nebo něco takového. No, tohle to nám zvedne příjem o 300, to rozhodně chci. My teď máme strašný problém s těma penězma, jo. Je to nepříjemné, ale je to tak. Kde se nastavuje úroveň daní? Tady. Když vám ještě trošku, no, tak to už budou, že se dostanou, tady vidíte přehled, jak je to udělat s vašima provinciema. A to získáme 150. Ale přijdeme jakoby o veřejný pořádek, půjdeme do červených čísel, takže daně zatím necháme takhle, obchod, stovku. Jo, další věc. Máte tady speciální zdroje. Tyhle neslouží jenom k obchodu, ale bez některých nepostavíte lepší budovy. To znamená na lepší jízdní stáje, prostě na lepší jízdní jednotky potřebujete válečné koně dovážet, anebo mít na to budovu. Jo, železo je právě tady, myslím, na ty kovárny. Tady ne, nebo na některé tady... na některé tady tyhle ty vojenské budovy. Jak říkám, všechno si musím teprve připomenout a rozpomenout se, jak to vlastně funguje. Jo, už vím, k čemu je tady jídlo. Spotřeba potravin, když my vylepšíme vlastně hlavní budovu. Jo, tady máte spotřebu potravin, teď máme jedna. A když ji vylepšíme, tak budeme mít spotřebu potravin dva. A proto my musíme mít přebytek potravin, abychom mohli vylepšovat ty hradiště. Fajn, tak jsem si vzpomněl na další věc, to je super. No a jelikož nemáme peníze, tak bychom mohli jít řešit tady tuhle tu vzpouru. Dostaneme mi za to nějaké prachy? Aha, nedostaneme, dostaneme 25%... více peněz. No tak jo. Fajn, tohle je náš bratr. Proč ne? Ale my vezmeme i našeho tady Daimia. Dáme ho sem. Další jakoby věc navíc je, že můžete mít víc generálů v jedné armádě, vždycky je jeden hlavní generál a další působí jako jednotky, takže můžete generálskou osobní stráž používat prostě jako jízdu navíc. A jednotky se verbujou normálně ve městech, nikde jinde, nemůžete verbovat jednotky prostě na okraji svojí provincie. Vždycky ve městech a nepotřebujete k ním generála, takže vy naverbujete jednotky a pak si je přiřadíte nebo pošlete za armádou, kterou zrovna máte. No, já myslím, že teoretický úvod
A moje takové tápání a nejistota by mohlo stačit. A zkusíme zaútočit, já si myslím, že bychom to měli zvládnout. No. On má, že jo, dvoje Ashigaru z Jary, jedny střelce, my máme navíc tady samuraje z Jary. A generála. Nesmíme zapomínat, že tohle je náš daimyo, takže nesmí umřít. To je taky novinka, nikdo tady není, nebo novinka, takhle to funguje v Shogunovi. Nikdo tady, ne to, nikdo tady není nesmrtelný. I váš vůdce frakce, všichni můžou být zabití, není nic, že by byli jenom zranění a potom se vrátili do služby. Jako zranění tady je, je to menší stupeň smrti. Ale není tady, že prostě by vždycky byli třeba zranění jako vůdci frakce a tak. Každý je prostě smrtelný a každý může umřít. A samozřejmě, jelikož hrajeme v letopočtech, tak všichni můžou umřít stářím. Což je tak trochu náhodné. Není dané, jestli se vaše postava dožije 60 nebo 70 nebo kolika. Ale od určité doby má prostě šanci, že umře stářím. Tak jo. Počasí to ovlivňuje nějaké efekty. Většinou to funguje tak, že když je mokro, tak nemůžete používat zápalné šípy. A střelci mají menší dostřel, to samé když je mlha, střelci mají menší dostřel. Teď je sucho, efekty to nemá žádné, takže počkat nemusíme. Můžeme jakoby třikrát si zahrát, třikrát vylosovat si počasí. Ale my se začneme rozmisťovat. Tak. Ze všeho nejdřív se jdeme podívat na jednotky. Tak jo. Tady jsou naši Ashigaru. Jo, nevypadají vůbec špatně na to, že to jsou jako domobránci nebo něco takového domobrana. Ale rozhodně bych na nich nestavěl, nespolíhal bych, že vydrží. Kde tady byly ty statistiky o jednotkách? Já si to musím asi pozapínat. No, to si potom v nastavení budu řešit později, teď to nechám být. Tady jsou zase Ashigaru s Yari, což znamená s kopím. Kopí je teda mocné, oni už tak silní ale nejsou. Já bych je přirovnal k Warhammeru, tak ke goblinům asi jako. Dají se použít, ale nemůžete na ně spolíhat. Ovšem tohle to už jsou praví samurajové. S Yari, to znamená s kopím, je trošku kratší a jiné než mají Ashigaru, protože ti s ním opravdu bojují a nespolíhají se jenom na to, že se na ně někdo nabodne. No a tady tohle, takhle tak vypadá generálská jízda, která samozřejmě může se sedat a nasedat na ty koně. Jo. Nějakou dobu mi trvalo, než jsem si zvykl, že mají na zádech takovýhle batoh. Nebo balon, nebo co to sakra je. Jo, pochopil jsem vlaječky, jasně. Patřím k vám, nezapichněte mě, jo, nebo takhle. Tohle je praktická věc. Ale tohle to fakt nevím, jestli si vymysleli v Creative Assembly a dali to jenom do Shoguna, anebo to fakt takhle bylo. Jo, takhle hluboko moje znalosti nesahají, pokud o tom někdo víte víc, tak se o to můžete s náma podělit, já se rád přiučím. No a to je víceméně všechno, protože naše armáda je docela malá, takže dopředu půjdou Ashigariové z Yary, kteří mají něco jako falangu, čistě defenzivní věc, moc skillu s tím nenadělají. Střelci, teď tady půjdou samurajové, no a naše jízda, já bych je rád držel pohromadě. Další věc, co je jiná, vy okamžitě vidíte, kde je nepřítel, i když je mezi váma třeba kopec. Jediná možnost, jak se schovat, je být v lese. Vy jste v lese, třeba v takovémhle, tak se můžete pohybovat skrytě, nemusíte tam jenom stát, můžete se i hýbat. Ale když jste mimo les, tak vás nepřítel vždycky uvidí, jo. Takže to je prostě jiné. Jinak
Porovnání sil, to je stejné, limit, minimapa. Že musí zvětšit, proč bychom to dělali, to nevím. Aha. Tady dáme naše tyhle, jízdu, samuraje. Ovládání je taky trošku jiné. Jo, vy nemůžete vzít jednotky a prostě je posouvat, jak jsme byli zvyklí ve Warhammeru, nebo teda, jak já jsem byl zvyklý ve Warhammeru. To tady prostě nefunguje. A hlavně nepotřebujeme, aby šli po našich samurajích, jo. Protože všechny jednotky jsou tady strašně, ale když říkám strašně, tak myslím hodně, náchylné na střelbu. Jo, vidíte, máme základní střelce a jednou salvou už jsme vylikvidovali jich 5. Tady si dáme rychlý běh a jdeme do nich. No, tady je skřípnem. Jsou střelci, mě by zajímalo, kde má ty kupíníky, jako. Aha, dobrý, už jsme něco našli. Tak, tato zdrhá, to znamená, my jdeme sem, naši samurajové půjdou semhle, obchvat. Obchvat, střelci, začněte to kosit semhle. Jo, fakt si dávejte pozor na střelce, to je to, co dokáže vaše samuraje hodně pocuchat. I elitní, prostě je úplně jedno, jak elitní ta jednotka je. Ta zbroj není neprůstřelná. Vypadá to, že náš soupeř jako se nebude hýbat, nebo co dělá? Asi jste trochu zasekli. A, už po nás jdou, dobrý, ale... A další věc, na co si je třeba dávat majzla? Nebo respektive pozor. Tak je, že... Koň, jakoby jízda je strašně náchylná proti těm kopím. Mibilby a Shigaru vám dokážou zabít generála. No, dáme pokračovat, protože... Potřebujeme jich co nejvíc zabít, jo. A máme 2 jednotky jízdy. To znamená, by to nemuselo být až takový problém. No víc, oni aspoň trošku nalevli. Protože samozřejmě zabití utíkajícího nepřítele se počítá stejně jako zabití nepřítele v bitvě. Tady je spousta mrtvol. Nevím, jestli to je úplně podle kodexu samurajů zabíjet prchajícího nepřítele. Ale tak... Účel světí prostředky, jak by někdo řekl. A tím pádem... My je prostě zabijeme. Super. Tak, já teď nevím, jak se z toho vyskakovalo. Jo, takhle. Dobrý. Já jsem jenom doufal, že to nevypnu nebo něco. Ukončíme naši první bitvu. A uvidíme, jak to dopadlo. Super, kolik jich zbylo? Nepřátel zbylo 25. To by ani nemuseli... A samozřejmě, že zdrhnou. Ale my je doženem. Fajn. Tohle už dáme řešit automaticky. Pecka, zabili nám 4 něčeho. Nevadí. Poprava. No a dostali jsme úkol. Teda respektive splnili jsme úkol. Generál postoupil na vyšší úroveň. To znamená, ty seš kdo? Ty seš Daimyo. Jo. Já nevím, jestli s tebou chci riskovat, jako jo. Já si myslím, že bychom možná mohli i se s tebou vrátit do města. Tak. Jednotky na našem území se léčí, ale pochopitelně ve městě by se léčili mnohem rychleji. Takže my se podíváme aspoň na generálský strom. Jak to tady funguje? Takhle. Můžeme ti dát doprovod. Přesnost pro pěší lučišníky. K
ke spokojenosti ti dáme. Přívržence máme teď jenom 3 a nedají se měnit. Jakmile už si ho jednou vyberete, tak je prostě pořád. Aha, tohle z toho máme nějaké vlastnosti. Ty taky nemůžeme ovlivňovat, ty dostáváme náhodně. Ale co můžeme ovlivňovat, tak je tadyhle, vlastnosti postavy. Zase máte tady stratega, což je dosah pohybu po mapě kampaně určitě. Na 2 hvězdičkách on může mít jenom tyhle ty 2 schopnosti. Další je obrana pro generála a jeho osobní straž, což není špatné. Jo, tady se dostanete vlastně k vylepšování vašeho generála jako bojovníka. Tady do toho ještě je namíchané vylepšování jakoby námořnictva, když váš generál je námořník, vylepšování morálky jednotek a tak dále. No a tady jsou nějaké pasivní bonusy. Já bych se chtěl dostat sem, protože tohle nám zvyšuje rychlost zkoumání o 12% a to je docela dost. Jo, ale mezi tím si dáme tady tohle. Ať více dojdeš. Protože když si vezmeme tady, tak si ještě musíme vybrat výzkum. 2 tahy se bude zkoumat tady tohle Bushido, k morálce všech jednotek, což není rozhodně špatné. Bonus k charge pro všechny jednotky to taky jde. A buď pojedeme kopíníky, nebo jo, samuré s naginatami. Jo, pro jednotky vyzbrojené kopím a tak. Hrdina Jary. A nebo pojedeme něco jako víc samurajského, tady je hrdina luku, hrdina katany. K tomu já bych se chtěl jako dostat. Jenomže tohle bude strašně složité. Protože potřebujeme tohlensto. Tohle. Jo, my tady toho potřebujeme strašně hodně. Ale nejdůležitější je tady zápalné šípy. To vám vylepšuje jak vaše lodě, na kterých jsou lučišníci, tak lučišníky. To znamená, nejspíš... Víš, tady jsou zase taky dobré věci, jakože na peníze a tak. Ke spokojenosti, to je dobrá věc. Klášter. Krucinál. Těžko, já už si totiž nepamatuju, která cesta je dobrá, nebo co je nejefektivnější. Jo, čím bychom měli začít? A jelikož si to nepamatuju, tak budu těžce tipovat. K oddanosti všech generálů. No, já si myslím, že ty zápalné šipy si dáme nejdřív. Bude to trvat 11 vztahů. A potom se dáme na trošku ekonomických vylepšení asi. No, takhle bych to viděl zatím. Jo, my můžeme verbovat jakoby tady, jenomže ta jednotka se naverbuje ve městě a pak za náma přijde. No, takže není to úplně přesně, teda doufám, že to říkám dobře zase. Ale myslím, že tady ještě nebylo verbování v provincii města, že to přišlo až s Roumem, což byl další díl. Nebo respektive s Roumem 2. Super, takže máme za sebou první tah. Převrátíme a zjistíme, co se děje. Nepřátelé tady opravdu docela dost. Neohrožený. Osvoj si následující umění, cesta meče. A dostaneme samurajové date z nudači. Tím pádem měníme výzkum. A jdeme na cestu meče. Jelikož nudači do začátku hry budou hodně super, jo. Tohle bych chtěl. Já bych chtěl tolik věcí. Super, takže my se jdeme, ty jdeš do města. Rozhodně. Tady se nám to ještě chvíli bude stavět. My se pojď podívat sem.
Líbí se mi taky, jak je ta mapa jakoby kreslená, jakože máte nakreslenou mapu. Jo, vidíte, kde jsou města, takže aspoň nemusíte hledat. A různé jakoby zdroje surovin a tak. A postupně, jak to objevíte, tak se to jakoby odkryje, že jo, a už to máte krásně barevné, ale ty přechody od vámi proskoumané do neproskoumané oblasti jsou tež udělány hodně pěkně. Já si pamatuju, že jak jsem poprvé zapo Shoguna, tak jsem jenom jako dlouhé minuty se na to díval, jak je to skvělé, jak to dobře vypadá. A i po těch rokách, tak ta hra vypadá pořád stejně dobře. Jasně, můžete tomu vytknout nějaké trošku horší textury nebo něco, ale to je vyloženě asi jako rejpání. Já si nemyslím totiž, že hry se dělí na staré a nové, ale na dobré a špatné. A Shogun 2 je prostě dobrá hra. A my máme za sebou první dva tahy. No a já si myslím, že na první epizodu to docela stačí. Takže uvidíme, jak nám tohle naše tažení za klan Date půjde. Díky, jestli jste se dodívali až sem, a zase někdy, čau.